Až dosud Oskar dostával jen malé role. Chápal to, věděl, že musí získávat ostruhy. Byl šťastný pouhou skutečností, že se stal solistou velké opery. Dřífaně netušil, že bude divadlo jednou tak milovat. Pocházel z úřednické rodiny, kde nebylo valného smyslu pro pach šminky, zaprášených kulis a nevyvětratelných prostorů. Spíše se tu cítil odpor k místům, která navštěvují spousty lidí, byť umytých a dobře oblečených, ale něčím přece jen podobných stádu. Oskar byl nejmladší ze tří sourozenců a jen s přímluvou strýce, který platil v rodině za dobrodruha, bohatého dobrodruha, neboť vedl temné a úspěšné obchody s Marokem podařilo se Oskarovi získat souhlas ke studiu tak nevážnému, jako je zpěv. Otcovi soustalovníci, kteří s panem Hýnem starším hrávali o nedělních odpoledních a večerech v kavárně Taroky, prohodili občas lichotivou poznámku ten Oskar se vám vyved, pane Hýne. Dočkáte se na něm velikého uznání dneska dopoledne v kostele Tote Deum krása. Jedním slovem krása, pan Héne. Pleš pana Hejneho rudla blažeností a zuby svírající krátký tmavý doutník v těch okamžicích div nepřekousli útlé tílko A to ještě otec Hejne netušil, že Oskar dostane angažmá tak brzo. Bylo po veliké krizi, rachot padajících burs už dozněl. Uléhal prach po zřícených existencích, po starých obchodních domech, zavedených advokacích a vývozních společnostech. Otec Hen nemiloval riziko, takže nikdy nic nezískal, ale také o nic nepřicházel. Oskar jel předspívat do opery, jakmile se z novin dověděl o konkurzu. Ze svého vystoupení měl příjemný pocit. Sotva zmizela počáteční tréma, připadal si na prknech jako doma. I z orchestru vycítil přízeň, hned jak dospíval Ari Rudolfa. Věděl, že bohéma je pro tenora vražedná, jeho profesor to tvrdil od začátku, ale mládí je ve svém nedostatku zkušeností nevyspytatelné a troufá si nalec jaký vrchol, na který mu později nestačí dech. Oskar ještě předspíval Richarda z Maškarního plesu a do třetice Zík kterého si vybral pan šéf dramaturg Vencel, zasmušilý pán v brýlích se zlatými obroučkami. Wagnera Oskar zdaleka tak nemiloval jako Verdiho. Věděl, že tou sympatií trochu zrazuje svůj německý původ. Po Hitlerově nástupu se o Wagnerovi psalo všude mnohem víc než dřív, ale Oskarův profesor zpěvu, který vystudoval v Itálii, dál učil svého žáka Belkantu, kantiléně, která je měkká a hebká jako samet a dává vyniknout všem finesám Giuseppa Verdiho. Komise odešla k poradě, sotva Oskar dospíval. Byl poslední z celé skupiny pozvaných pěvců a jako jediný tenor měl velkou šanci. Pánové se vrátili brzo. Ostatním pěvcům sdělili, že budou vyrozuměni písemně, kdežto Oskara si pan šéf dramaturg Vencel pozval do svého kabinetu. Blízkl po něm vyleštěnými brýlemi a Oskar měl v tu chvíli až nepříjemný dojem. Vytušil, že také ostatní členové komise mají z pana dramaturga trochu strach. Poznal to z horlivosti, s jakou přikyvovali ke každé větě pana doktora. Oskar znejistil, ale ukázalo se, že pan doktor proti Verdi mu nic nenamítá. Naopak. Máte pravou verdiovskou barvu, prohodil, když Oskarovi přívětivě podával z gratulací ruku i na rozloučenou. Otec Heny ani nechtěl uvěřit té radostné zprávě, že je syn přijat, ale Oskarova sestra jen významně pokrčila rameny, proč se tak divíte, Fáty? Teď už se divadla zase plní. Pan Hitler dává dotace a lidi mají víc peněz. Proč by neangažovali takového, promiňte, fáty, takového ňoumu, jako je náš Oskárek? Nemá mě ráda. A závidí mi sestřička, pomyslel si Oskar. Co by se divil? Elza je odsouzená, aby v téhle maloměstské díře zůstala navždycky. Švagr mýval lékárnu, jenže za krize jinou neudržel. Teď tam dělá provizora to Oskar se odstěhuje do velkého města a má před sebou báječnou kariéru. Bude zpívat, zpívat, zpívat. Poněkud ho trápilo, že přijde o učitele, ale na nějaké dojíždění nemohla ani pomyslet. Zpěvák potřebuje vedení, děsil se pan profesor. Hlavně takhle ze začátku Oskárku, to je moc nebezpečné. Musí mít pevnou ruku nad sebou ale dostal jsem nápad, hochu, snad nám to vyjde. Paní Hochvic Naumburg má bývalá kolegyně prý učí a dokonce pronajímá pokoj. Ta by se tě mohla ujmout, všechno má v malíku. Bývala to náramně situovaná dáma, ale přišla skoro o všechno. Ohlas taky, drze se otázal Oskar a pan profesor ho pleskl přes ruku. Oskarku, to bývala díva, díva divína, nejkrásnější žena ze všech, co jich bylo na německých scénách. Paní Hochwitz Naumburg Oskara přijala do podnájmu jako žáka. Nedivil se, že jsem ho vzala, řekla stručně. Každý učitel zpěvu sní o tom, že vychová tenora a on by jednou mohl snášet. Zlatá vajíčka, dodala s úsměvem. Oskarův pokoj byl útulný. Okna vedla do zahrady hustě zarostlé stromy a keři. Na oknech vysely bílé, paličkované stóry. V odrazu bělostných záclon probodaných zatoulanými slunečními paprsky, se velké plochy navoskovaného nábytku leskly jako malá kluziště. Služka Pepy, dědictví paní Hochvic Naumburg ze Zlatých časů, úzkostlivě dbala na pořádek a třásla se strachy, aby milostivá prima dona, jak svou paní titulovala, nenašla náhodou na nočním stolku prášek, smítko na koberci nebo tmavou šlépěj na dlaždicích Paní Hochwitz-Naumburg byla přísná dáma, plná sebevědomí. Prohláněla Oskara den co den, bylo zjevné, že s novým žákem ožila. Pilovala s ním výšky, střední polohu, nutila ho, aby se pečlivě rozespívával před představením a dvojnásob před každou zkouškou. Nemilosedně vracela každý tón, který se jí nezdál. Mrzelo ho to, ale na odpor se nezmohl. Z domova byl naučen poslouchat a výtky paní Hochwitz Naumburg měly navíc logiku. Vyčistil si to, času má dost, říkala mu, to se tak něco zanedbá, nejdřív jeden tón, potom dva a pak mu zrezatí celý hlas. Když Oskar přiběhl se zprávou, že bude zpívat Ernányho, který se začne studovat pro závěr sezóny, Paní Hochvic naumburg až zrudla radostí, ale pak Oskara pokárala, proč běhá jako splašený, tak se pěvec přece chovat nemá. Víc o tom nemluvila, jen poručila Pepi, aby ze sklepa přinesla láhy v šampaňského. Tak Oskárku na tu velkou slávu, která nás čeká, prohlásila blahovolně. Pil s gustem, takové víno tady nedostane. To jsem si přivezla ze svého posledního hostování v Paříži. Spívala jsem tam ale v jeho židovku. Tak a na tu velkou práci dodala. Já tu roli umím, vyhrkl Oskar. Paní hochwitz Nauburg důrazně postavila číši na stůl a řekla, takový nesmysl, ať už jak živ nevypustí z úst. Já vím, že jsou tenoři extra rádce, ale říkat takové pitomosti, to si nesmí dovolit ani tenor. Prosím, kdyby řekl, že má ponětí o té roli, to bych připustila. Ale ví, co znamená umět roli? To znamená tu roli žít, Oskárku. Šel se mnou, já tady mám výtah. On to studoval u Emilka v italštině, to je mi jasné. Ano, přikývl Oskar. A to si myslí, že v téhle době to bude divadlo studovat italsky. No, tak vidí. Já tu mám výtah s německým textem, budeme muset předělat dechy, frázování. Jo, můj milý, to bude práce. Víno ani nedopili a paní Hochwitz Naumburg se s Oskarem pustila do úvodní árie. A stejně je mi to divné, pronesla na najednou uprostřed taktu. Ernáni se dává málo kdy, na to musí mít v divadle čtyři parádní solisty. No Elvíru tam máte slušnou, Basa Bariton taky ujdou, Ricardo je malá rolička, Oskárku, my toho banditu Ernániho uděláme, že publikum bude šílet. Party prý dostaneme až příští týden, oznámil Oskar. Jsou při nějaké komplikace s opisovači. Komplikace? Zarazila se paní Hochwitz-Nauburg. Jaké mohou být komplikace? Ty čtyři výtahy pro solisty s ženou. To nevím, řekl Oskar a pokrčil rameny. Celý další týden chodil jako v snách, prohlížel si obličeje lidí na ulicích i v obchodech, jako by pátral, zda půjdou či nepůjdou do divadla, zda budou stát o to, aby slyšeli Oskara Heyna v titulní roli. S uchvácením denně probíral s paní na Naumburg jednotlivé výstupy a usínal, opojen verdiovskými melodiemi. Jako by teprve teď pronikal k jádru pěvectví, pěvecké kultury, života, který probíhal kdesi daleko od rušných ulic, kde si daleko od tohoto marnivého světa a byl přitom stejně skutečný. Jedné noci ho probudili podivné zvuky, znělo to jako drásavý výkřik Elvíry. Když v závěru posledního jednání zoufale volá na umírajícího Ernányho a ten dymí počkej na mne. Oskar se vděšeně posadil na posteli. Už té opery blázní, řekl si v první chvíli: Mám halucinace. Ale v zápětí třeskly domovní dveře sousední vily, s rámusem zaklapla vrátka a pak zaburácel motor silného auta zarostlou zahradou až kvěle nedohlédl. Měl chuť štípnout se do ruky, aby se ujistil, že nespí. Manželé Fišlovi, kteří obývali vedlejší vilu, byli tiší a nenápadní lidé. Paní Fišlová odpovídala na Oskaru v pozdrav nesmělým pípnutím jako ptáček. Kde by se v ní vzala síla A tak zoufalý výkřik, jaký ho probudil? Ale nikdo jiný to být nemohl. Ráno u snídaně přelila Pepi šálek. Paní Hochvic Naumburg ku podivu neřekla nic, jen ukázala rukou, aby Pepi vyměnila talířek. Odpoledne při hodině se tvářila stejně jako jindy. Tak vidí, Oskárku, jak máme ten hlas pěkně připravený, pochvalovala si. Hlas musí mít jednu barvu pro výšky, prohloubky, prostřed. Verdi to není takové zpívání, kdo z koho jako Wagner, kde pak. Zpěvák sice taky musí hodně vydržet, ale s tím krásným hlasem, s belkantem musí vystačit až do konce. Wagner to je mohutnost, Verdi to je krása. Nikomu to neříkal Oskárku, ale já si na ty Wagnerovské legendy nikdy nepotrpěla. Thank you A my se teď podíváme na poslední dějství. Já je sice obrečím, ale jinak než smutně dopadnout nemohlo, tak co? Takový už je zákon, že se za velkou lásku platí životem. My zpěváci to vysvětlit nedovedem, ale víme, že to tak musí být. Paní Hochvic Naumburg nalistovala poslední jednání, podívala se po Oskarovi a k jeho překvapení řekla Zaspíval mi to dneska italsky Oskárku, udělal mi to kvůli. Já mu vypomůžu. Dramatickým hlasem, který stále ještě prozrazoval kovovou barvu, markírovala o oktávu výš, když nastupovala místo da Silvy a o oktávu níž, když zpívala Elvíru. Padal soumrak, když dospívali. Paní Hochvic Naumburg otevřela okna do zahrady do kořán. Do pokoje vtrhl vítr, rozhoupal těžké záclony a lehce zacinkal aby na křišťálovém lustru. S ním pronikla dovnitř i vůně rozkvetlého šeříku a paní Hochwitz Naumburg na Oskara rychle zamávala, aby odešel, protože takováhle vůně, milý Oskárku, to je prospěváka z houba, z té se snadno ochraptí, pamatoval si to. Když výdelně dopíjeli bylinkový čaj, který pro milostivou primadonu chystala věrná Pepi den co den, odhodlal se Oskar k otázce: Proč jsem přestala zpívat? Zopakovala po něm paní Hochvic Naumburg. Protože jsem byla hloupá husa Oskárku. Prodala jsem se za peníze. Pamatoval si Oskárku. Na světě neexistuje žádná cena, za kterou by měl zpěvák obětovat hlas. Vzdát se zpěvu, to je veliký hřích. Odmlčela se a tiše dodala. Šel dneska brzo spát, zítra má první korepetici, a je to k světu. Snad nás dneska nic nevzbudí. Oskar se mlčky uklonil, na nic už se neptal, jako by nechtěl, aby smutek nebo úlek rozrušili jeho nitro, naladěné na Verdiho. Odletěl jako na křídlech, vrátil se jako z pohřbu. Pepi jen vyjekla, chytla se za ústa, když spatřila jeho utrápený, ba zoufalý výraz, co je s ním? zeptala se paní Hochvic Naumburg a když viděla, že Oskar má v očích slzy, postrčela ho do salonu. Pepi sklenku koněku poručila, počkala, až ji Oskar vypije a odeslala Pepi do kuchyně. Tak to vyklopil. Něco doma, zeptala se, ale Oskar beze slova zavrtěl hlavou. No, tak to nebude tak zlé. Ohlas doufám nepřišel. Takže asi viděl nějakou smutnou událost. Na ulici, v divadle, někdo náhle umřel, ale Oskar jen vrtěla hlavou. Pak se nadechl a řekl: Nebudu zpívat Ernányho, oni to stáli z programu. Ne, nestáli, ale přepracovali. Kdo by předělával Verdiho Oskárku, udělali pár výdej, nějakou tu drobnou změnu, tak asi nový překlad. Nový překlad to ano, ale vypustili zbory. Zbory? No, jsou krásné, ale to nás konec konců nemusí tak mrzet. Nějaké ty loupežníky na začátku mu tam nechají a on je solista, o zbory se nestaral. On tam má fůru zpívání od začátku až do konce. Právě, přikývl Oskara, dodal: Oni škrtli celé poslední jednání. Oskárku vzpamatoval se. Takovou věci nesmí dovolit nikdo, ani pan doktor Vencik ne. Ale smí, milost paní, trpce se pousmál Oskar a vyndal z aktovky klavírní výtah Ernányho. Na titulní stránce bylo vedle jména Verdy vytištěno stejně velkým písmem jméno Kap. Co je to za nesmysl? Překvapeně řekla paní Hochwitz Naumburg a poněkud štítivě si přitáhla výtah: Kdo je ten kap? Šéf dramaturg berlínské opery. Tady čtu, že to přeložila, upravil. A vyda Elvíře dopřál jenom jednu sloku kavatýny a ještě ke všemu bez ženského sboru. Paní Hochwitz Naumburg rychle obracela stránky. Počet jednání souhlasí o skárku. To se mu snad něco zdálo, ne? No jak pak by ta opera končila pro Krista pána? Žádné drama, jak jste mi včera říkala, milost paní, horce pronesl Oskar. Žádné zoufalé a ten dymí, žádné adio, žádné kruté zákony lásky a dramatu. Opera končí díků vzdáním Karlovi Pátému. No to je dobře. Já už se lekla, že Adolfu Hitlerovi. Oskar sebou škubl a bezděčně se ohlédl na dveře. No jen se nedivil. Ono to panu Hitlerovi stejně poslouží, nebo aspoň těm, co tady byli včera v noci, řekla paní Hochwitz Naumburg a kývla hlavou k Vile Fischlových. Ti páni nemají rádi takové drsné umění, kde pak? Sami jsou krutí, ale milujou barvotisk, selanku, románky se šťastným koncem. Jo, to u Verdyho nenajdou, to je fakt. Oskar mlčel a vylekaně se po ní díval. Čeká, co mu poradím, že je to tak? zeptala se paní Hochwitz na A když Oskar přikývl, zavrtěla hlavou a řekla: Nic mu neporadím, Oskárku. Nemám na to právo. Já sama si tenkrát poradila špatně. No, když tu roli odmítne, Vystrnadí ho pan šéf dramaturg z divadla, s tím musí počítat. A protože tady čtu, že to je úprava pro všechny německé scény, tak si to přebral Oskárku. Já myslím, že se pan doktor Vencik s tím kapem dělí o honorář. Furt Wengler v Berlíně to odmítl studovat. Jo, klapečku. Jenže to byl velký Furt Wengler kdežto on je tenor, který stojí na začátku kariéry a dostal první příležitost. Musí sám vědět, co udělá, ale jedno mu řeknu. Mimo jeviště se mi jak živa žádného hrdiného tenora neviděla Oskárku. Mohl bych se vrátit domů. Strýček by mě třeba něco sehnal. Kanceláři, mumlal Oskar, ale už tušil, že to nedokáže. Oskárku, s bolestným a moudrým úsměvem řekla paní Hochwitz-Naumburg. Oskárku, nechal si to hrdinství projeviště. Na sklonku sezóny vzbudil velkou pozornost nadějný mladý tenorista Oskar Heine, který s mimořádným úspěchem zpíval titulní roli ve Verdiho opeře Ernány. Kritikové psali o sametovém, vyrovnaném hlase, vytříbeném projevu a dramatickém výrazu. Zdůrazňovali překvapivě zralý výkon a oprávněné naděje, které jeho fond vzbuzuje. Od paní Hochwitz-Naumburg se Oskar odstěhoval ještě před generálkou. Snad se přece jen bál, aby ještě někdy v noci nezaslechl zoufalé a ten dymí.